Zdravím vás u tohoto videa, ve kterém bych se s vámi chtěl podělit o moje názory na včera představené iPhony a Apple Watche. Pokud jste keynote neviděli, můžete se kouknout na 9-minutové video, které jsem vydal už včera a kde tuto prezentaci od Apple shrnuju. Já jsem Matěj Švancer a vítám vás na kanále Recenze.cz. Z hardwareových novinek včera nejdříve Apple představil iPad, tentokrát je už 7. generace. Co se mi na něm líbí je cena, která je zhruba 10 000 korun. Velikost 10,2 palce a hlavně podpora Apple Pencilu, což je u takto levného iPadu fajn. Jediné, co mě u něj mrzí, je, že tam Apple nechal docela velké rámečky a domovské tlačítko. Bylo by super, kdyby je vyměnil za tenké rámečky a Face ID, jako je to u iPadu Pro. Ale je mi jasné, že vzhledem k cenovce kolem 10 000 se to tam asi prostě nevešlo. Další novinkou jsou Apple Watche, tentokrát je už 5. série a jejich hlavní výhodou je, že displej zůstane svítit pořád a navíc vydrží celý den. A pak tam Apple dodal také kompas a bylo by fajn, kdyby se tohodle chytli výrobci navigací. Bylo by super, kdybyste nemuseli mít iPhone po ruce, ale stačilo by mít hodinky na zápěstí a viděli byste, kam máte zahnout, za jak dlouho dojdete do cíle a podobně. A teďka už konečně k novým iPhoneům. iPhone 11 je jasným nástupcem loňského modelu iPhone XR, který ze začátku sklidil velkou kritiku, ale nakonec se z něho vyklubal nejúspěšnější model loňského roku. iPhone 11 si myslím, že má nakročeno stejným směrem. Apple ho navíc ještě o $50 slevnil oproti ceně, na které začínal iPhone XR, což je podle mě fakt super, protože iPhone 11 má stejný procesor jako iPhone 11 Pro, stejné dvě zadní čočky jako iPhone 11 Pro a vlastně ztrácí jenom na displeji, potažmo baterce. Ale zase na druhou stranu, díky tomu, že je displej LCDčkový, vydrží baterka o mnohem déle než u AMOLED displejů s vysokým rozlišením u iPhone 11 Pro. Jsem také rád za to, že Apple nabídl tolik barev, celkem jich je 6 a jsem rád, že si můžeme vybrat z různých zajímavých barevných kombinací, protože já mám barevné telefony rád a trošku mi vadilo, když byl vždycky na výběr jenom znudné stříbrné, černé a případně zlaté. Vzhledem k tomu, že už před časem unikly fotky a rendry toho, jak by měl design nových iPhoneů vypadat, je tady velká kontroverze ohledně toho čtverečku na zádech, kde se skrývají foťáky. Většině lidí se to nelíbí a říkají, že je to fakt hnus, ale popravdě mě to nevadí a myslím si, že to tam Apple zakomponoval docela dobře. Některé ty rendry, které tady byly ještě před představením, vypadaly mnohem hůř. Samozřejmě si radši počkám na to, až budu mít telefon v ruce a budu vidět, jak to vypadá, když se na něho koukám v reálu. Ale podle představení mi to připadalo docela v pohodě a dá se říct, že jsem si na to zvykl. A přední strana zůstala designově úplně nedotčená. Je tady pořád stejně velký výřez, jako měl už iPhone 10 a trošku širší rámečky, než mají iPhone 11 Pro a Pro Max. S tím se prostě počítalo a bylo by sice fajn, kdyby Apple ten notch trošku zmenšil, ale nedá se nic dělat. Alespoň je tam Face ID, které je za mě pořád nejbezpečnějším typem odemykání obličeje. No a samozřejmě nejzajímavější jsou letošní top modely iPhone 11 Pro a iPhone 11 Pro Max, které jsou přímými nástupci loňských modelů XS a XS Max. Ze přední strany toho moc nového není, displej bude trošičku světlejší a mít ještě trošku lepší kontrast, ale opět zůstává stejně velký výřez a rámečky jsou minimální. Ze zadní strany se ale změnil právě výřez foťáku. Je tam stejný čtvercový výřez jako má iPhone 11, ale přibyl tam ještě jeden objektiv navíc, který bude nejenom širokouhlý, ale i zoomovací. A já jsem opravdu rád, že Apple přišel s těmito širokouhlými objektivy, protože u předešlých generací měl objektiv pouze hlavní a zoomovací. A zoom mi nepřišel za tolik užitečný. Jakmile jsem si vyzkoušel na jiném telefonu širokouhlý objektiv, přišlo mi to opravdu o hodně lepší a používal jsem jej dost často. Hodně se mi líbí ta nová aplikace foťáku, kde když budete fotit na primární čočku, vidíte v těch šedých rámečcích, co byste ještě mohli zabrat, když byste fotili na širokouhlý objektiv. Ale nejzajímavější je určitě Night Mode, na ten jsme se už dlouho těšili a jsem zvědavý, jak dobře bude konkurovat Google Pixelům, které se za to loni Apple dost vysmívaly. Obecně byla tato konference hodně zaměřená na fotky. Apple ukázal, jak budou nové iPhony analyzovat, když vy budete fotit. Udělají 8 fotek ještě předtím, než vy zmáčknete spoušť a jakmile ji zmáčknete, přidá se ta 9. fotka, Apple je všechny spojí dohromady a udělá super kvalitní fotku, která by měla mít co nejméně šumu, měla být co nejostřejší a tak dále. Na tohle jsem hodně zvědavý. iPhony měly vždycky nejlepší video a fotky byly taky na top úrovni, ale Google Pixely je trošičku předbíhaly.
Teďka to vypadá, že by iPhony mohly být dokonce nejlepší. A co se týče videa, tam jsem přesvědčený, že nejlepší určitě budou. Ne tak úplně kvůli tomu, že teďka můžete dělat zpomalené záběry i se selfie kamery, ale kvůli tomu, že můžete točit 2 4K videa na 60 snímků za vteřinu z různých čoček zároveň. To je fakt super, navíc si můžete zvolit i přední čočku a zadní čočku, anebo jakékoliv 2 zadní čočky. Čip dostane pořádně zabrat, ale díky tomu můžete dělat mnohem kreativnější videa a nemusíte se bát, že když budete točit na široko, unikne vám nějaký detail nebo naopak. Také se mi hodně líbí nová zelená barva u iPhone 11 Pro a Pro Max. Je taková hodně tmavá, ale myslím si, že v realitě bude vypadat dost dobře. V podstatě to bude vypadat jako takový černý iPhone, ale když budete na světle, tak tam pronikne trošku té zelené. Dobré taky je, že zadní sklo bude matné, podobně jako je to u mojeho OnePlus 7 Pro. Jediná lesklá část bude ten výřez, kde jsou foťáky, ale zbytek bude matný, takže na sklu nebudou tolik vidět otisky prstů a obecně si myslím, že na dotyk bude mnohem příjemnější. iPhone 11 to bude mít naopak, ten bude mít matný jenom ten rámeček z foťáky a zbytek bude lesklé sklo. Samozřejmě bych se tady mohl bavit o výkonu nových iPhoneů, ale tady asi není co řešit. Apple představil nový čip A13 Bionic, který bude prostě nejvýkonnějším čipem na světě ve všech mobilních telefonech. Apple tohle to umí a nové iPhony budou zvládat všechno super rychle. Jediné, co mě ale trošku mrzí, je, že tam není ta vyšší obnovovací frekvence v displejích. Kdyby tam bylo 90 Hz nebo dokonce 120 Hz, vypadaly by iPhony mnohem plynuleji, když je používáte, a přidalo by to ještě něco extra navíc. Tak jako tak se ale samozřejmě na nové iPhony už hodně těším. Myslím si, že pro drtivou většinu lidí bude úplně ideální iPhone 11, kde máte ten nejlepší procesor, ale trošku ušetříte na displeji a tím pádem zaplatíte o 10 000 míň. Samozřejmě iPhone 11 Pro a Pro Max budou top třídy s nejlepším displejem, nejlepším foťákem a tak dále. Ale tomu bude odpovídat i super vysoká cena. iPhone 11 Pro na 30 tisících a iPhone 11 Pro Max bude začínat na 33 tisících. Je to hodně, ale za Apple se prostě vždycky platilo. A za co jsem opravdu rád, je konečně rychlo nabíjení. Sice dostanete rychlo nabíječku jenom u iPhone 11 Pro a Pro Max, ale i tak. Rychlo nabíječka bude 18W a zajímavé je, že tam bude kabel USB-C na Lightning. Škoda je, že nové iPhony nedostaly taky USB-C, aby bylo všechno už hezky skorigované. Macy s USB-Cčkem, všechno příslušenství a tak dále. Bylo by fajn nosit jenom jeden kabel, ale třeba se dočkáme příště. Pokud bych si právě mohl přát něco na příští rok, bylo by to určitě vyšší obnovovací frekvence displeje a právě USB-C v iPhonech. To je pro teď ode mě asi všechno. Nové iPhony jsem si samozřejmě ještě nemohl vyzkoušet, takže jsem spíš mluvil o tom, co se mi líbilo, co jsem viděl na konferenci a na co se opravdu těším. Je mi úplně jasné, že nové iPhony budou top třída, ale co jsem nejvíc zvědavý, je jak budou fotit a jak budou natáčet, protože o výkonu tam se asi nemusíme vůbec bavit, budou prostě nejvýkonnější. Díky, že jste se dívali, do popisku mi určitě napište, jak se vám nové iPhony líbí, na co se těšíte a co byste třeba ocenili, kdyby bylo jinak. Ještě jednou díky, že jste se dívali a mějte se fajn.